Ahoj děti, tak strana nadepsaná nula, plný kruh, pokračuje druhým cvičením. Přečteme si zadání, to zvládnete, tak já chvíli počkám. Přečti a napiš. Číst budeme tyhle matematické věty, psát budeme znázornění a potom příklad, který vypočítáme. Tak to jdeme trénovat. Tak tady máme zrovna tři bukové listy bez tří bukových listů, které znázornění bychom z téhleté nabídky tam vybrali. Jasný. Byly tam tři kolečka a tři škrtnutá. Jedeme dál. Podívejte se na zadání, tady na tu větu a vybírejte vhodné znázornění. Aha, čtyři a čtyři poškrtaná. Aha, tady nic nám tam neubilo. Bez nuly. Jedeme dál. Toto znázornění správně ukazujete. A tohle. Výborně. Tak, to by nám stačilo. Vrátíme se ještě tady, abychom k tomuhle znázornění sestavili příklad. Tak, kolik tam bylo koleček? Tak. V nabídce máme bez. Čili asi něco ubírhlo, ale nic se, nic nezmizlo, nic není škrtnuté. Rovná se, nic se neděje. Výborně, tak a teďka vy. Tři, znamenko mínus, ale nic není škrtnutý, znamenko rovná se a stále jsou tam ty tři. Tak škrtnuté, něco máme, něco nám ubilo. Ubilo nám jedno kolečko a rovná se a je tam jedno neškrtnuté kolečko. Tak teďka vy. Prosím. Jo. Dál. Mhm. Uh -huh. Ano. Tak a ještě měli jsme na začátku. Ano, přišel bez. Dáme tam znaménko minus. Tří. Rovná se. A nic tam není nepoškrtané. Tak, jdeme sem, a to je právě to, co jsme potřebovali do prvního řádku. Tři listy. A jaké? Dub nebo buk. Ha? Bukové, že jo, jasný. Škrtáme tři odzadu a poškrtali jsme to všechno a příklad o tom je tři Bez 3 rovná se nula. Tak trošku takhle. No a já si myslím, že ten zbytek zvládnete. Tak na chvíli přerušte video a jdeme na to. Výborně. Tak, znázornění. Dva listy a nic se neškrtá, takže dvě. Bez nuly. Rovná se dvě. A tady čtyři listy. Jeden, dva, tři, čtyři a bez nuly, takže nic se neškrtá. 4 bez nuly rovná se 4. Pro jistotu. Tak tady ještě posuneme. Jo. Ja. Odpovídá. Tak a jak se dařilo vám? Taky tak. No, paráda, gratulace.